Připravil jsem si pro tebe tři moje mapy, které ti mohou pomoct ve zlepšování tvých mechanik. První mapa je zaměřená na aim, prefire a obecně píkování. Hned na začátku tady můžu hodit můj support creator a podpořit tady ty mapy. Po pravé straně tady máš všechny zbraně a healy. Jako první je right hand peek. Cílem tady toho je vlastně dávat damage a sám ho nedostávat. Takže můžete různě natrénovat píkování, je možné si tady položit ikonu. Vše pak můžeš resetnout pomocí tady toho tlačítka. Druhý drill je tady window peek, což je velmi podobný. Akorát místo right hand peeku tady máš okýnko. Zas praktikuješ si svůj movement, timing a střílení. Na této mapě máš automatické přebíjení, takže to nemusíš řešit. A poslední je tady prefire. Doporučuji vždycky rozbít stěnu, aby na tebe oponent začal střílet. Položíš vlastní stěnu a jakmile tvoji rozbije, střílíš proti němu. Druhá mapa je warm up chapter 4. Hnedka se tady zase můžeš klasicky hodit support creator. Před sebou tady vidíš zbraně, které jsou nově aktualizované z této sezóny. Na začátek tady máš nějaký edity, pak máš něco na practice aimu, tady si můžeš potrénovat třeba Mongrel Classic a podobně, jen tak lehce na zahřátí. Pak když se přesuneš, máš tady něco na aim, něco lehkého na tracking, vyzabíjíš tady pár botů a přesuneš se dál. Jakmile se přesuneš sem, tak tady máš něco na airko. Dále tady máme rotate a movement. Plánuji tady přidat shockwave ephemera, až ho přidají do kreativu. A pak si tady můžeš practicenout třeba nějaký lehký tunnel. A posledně tady free build. Když všechno projedeš, tak na závěr můžeš si vykenekovat pár devadesátek. Všechny stavby zničíš pomocí tlačítka reset build, které vidíš úplně nahoře anebo po stranách. Poslední mapu je Shockwave Master. Tato mapa původně byla udělaná pro trénink s Shockwavem, ale jelikož dlouho už nejsou v arenách, tak tady můžeš praktisovat různé expozy a podobné triky. Máš tady boty ve všech výškových úrovní, jeden ve stejný jako ty, pak na high groundu a na low groundu, jak můžeš vidět ve videu. Máš tady tlačítko reset build, takže nemusíš nic zbytečně a dlouze podkopávat. Na této mapě můžeš praktisovat vlastně úplně všechno. Já to osobně používám hlavně k freebuildu a občas sejmu nějakýho bota. Pokud se ti tady to video líbilo, budu rád za like a odběr, případně za support the creator v item shopu. Díky moc za sledování a vidíme se u dalšího videa.